Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Counter-Strike 2, no a dneska si dáme mapu Inferno. Jdeme na věc. Hello guys. No, tak jsme tady, doufám, že to dneska půjde. Hello? Rozjebme te Tak, no a jo, začínáme teda za té stranu. Vypadá to, že náš tým tadyhle komunikuje. No, vidíme. This I understand. Nice. Let's go. Vypadá to, že můžeme zkusit to Ačko, když takhle jdeme hezky v týmu. One is Zeps. Teď bude pravděpodobně týkovat. Jo, chtěl jsem mu pomoct, ale bál jsem se, že ho tadyhle zastřelím, toho svýho. Takže to nevyšlo úplně tak dobře, jak jsem očekal. Vypadá to, že s tadyma nikdo nejde. Takže to bude pravděpodobně, jo. Tadyhle short a long. Tak, já už můžu asi pomoct. Jo, já jsem to teďka zahrál dost špatně. Protože jsem se tam zasekl a už to úplně nevyšlo, ale vypadá to, že i tak to nestíhá, kruci. Já jsem se tam zasekl ten roh, chtěl jsem okamžitě jako ustoupit pryč a čekat na další defuse. Ale no, nevyšlo to úplně podle plánu, tak jako tak vyhráli jsme, takže to nedopadlo zase tak nějak strašně. Fajn, druhý kolo je před námi. Já si půjdu nahitovat ty upy přes vlastně tam tu ten jeden bot, přes který můžete tam vlastně prostřílet tu chodbu hezky. Vypadá to, že štěstí asi mít teďka úplně nebudeme v tom, že by tam někdo nějak běžel a sestřelili bychom ho. Uvidíme, jestli tady ho nebudou vybíhat zleva. No, vzadu očividně někdo byl. One is low. Jo. Ale jsou hnedka dva. Problém je, že to jeden asi obíhá do okola. Side clear. I don't know. I flash banana. Banana, yeah, coming. Maybe two. Throwing flashbang. City clear. Probably banana. Tak uvidíme, jestli náhodou přece jenom ten banán nepůjdou. Já nevím, jestli tam nejsou někde schovaní, sakra. Pravděpodobně asi jo? Ne, nejsou. Weird. Lul. T-spawn? I don't know, maybe. No, CT. They are saving. No, vypadá to, že tam nějak saveovali, zajímavě. Tak jako tak, výhra je naše. Já jsem normálně byl přesvědčený, že tam jako minimálně dva běželi na banán, ale ten jeden to jakoby otočil. Běžel na A, to bych pochopil, ale že tam nebude nikdo na tom směrem na to B, to je celkem překvapivý, hele. Tak vezmeme molotov, hodíme to tamhle. Nevím, jestli mi tadyhle někdo nepíkne. Oči vidět tady granáty. Two guys here. Vidíme tu flash. Ale no tak, shotgun, close. To není úplně dobrý. Ta shotgun nás tam teda pěkně zničila, naštěstí už ho mají, one more. Tak, teď už nemá náboje. Problém je, že tadyhle náš je úplně zaflešovaný, naštěstí tohle to máme. No, možná by mohli... Last is here. Last city. City, city. Uvidíme, co tady náš vymyslí, ale ne, on ho pušne. Škoda.
I think Lost is there somewhere. Škoda, no. No, no, to se nedalo předpokládat, i když teda... No. Rozhodně to nezahrál tadyhle náš tým špatně, jenom prostě... To nějak blbě vyšlo, co se dá dělat. Tak, vypadá to, že náš modrej to píkne na tom midě. Já si hodím rovnou molotov na Bčko. Aby tam tadyhle nešli a nepušovali. Tohle to blokování vždycky. A vypadá to, že modrej netrefil svůj cíl zatím. Vidíme, co tady... No konečně. Polplit. Tak, no jasný, že jo. Já nevím, proč se tadyhle nakryli to Bčko trošku. Nice. Další je náš. One more banana. Fuck me. Pushing it, thank you. Nice. Vypadá to, že to je všechno, Lazy. Nice. Yeah. Thank you. Tak, teďka nevím, jo, modrý to vlastně měl, že jo, to vypo. Thank you very much, sir. No problem. Tak jo. Zatím teda 3-1. Půjdeme asi do těch apů zase nahitovat tam tu část, takže nebo respektive my půjdeme tadyhle na most. Můžeme to tadyhle hitovat, už teďka se dívám tadyhle do levýho okna, jestli náhodou tam někdo nepíkne. Tam je vždycky se dobrý jenom namířit, střílet a už se vlastně dívat potom jenom na levo. Jestli náhodou tam někdo není, kdo vás chce sejmout. Tak jo. Zkusíme jít tadyhle Bčko, nevím, jestli tady nebude někdo za sandbagama. Ne. One bullet to kill, oh my god. Tak to je unlucky celkem. We should go away, we should go away. Yeah, yeah. Tak, já to tady jenom takhle nafejkuju. Nevím, kolik z nich tam bude čekat na tom Ačku, nemusel by pravděpodobně nikdo. Což taky tak bylo. Cíti. Ano. No. A je to. Tadyhle se přes long nedostal. Do you want the drop? Blue? Sure. Do you need a drop? Yes, no problem. Tak, další kolo. Vyšlo teda v náš prospěch, což jsem rád. Tak, půjdeme trhla naši taktiku, vidíme, možná se tam přece jenom někdy někdo chytne. Banana pushing. Oh, vypadá to, že tadyhle někdo pušil. Sorry kámo, dřív jsem to nestihl. Tak, one more banana. Vidíme, jestli to modrý vyřeší, jo. Tak. Teďka jdeme vyřešit tadyhle ten zbytek. Ještě jeden byl tam, last is there. Vypadá to, že už asi nepíkne. Snad to nestáhl tadyhle na to Bčko, což doufám, jakože neudělal. No, tady jsem možná ten smoke už dávat nemusel. Já lazy si jenom city. Tak, ten by měl být pravděpodobně taky trošičku nahitovaný, si myslím. Nevím, tadyhle v téhletý hře máme nejnižší ping snad ze všech, ale nedostal ode mě. Myslel jsem, že ho ten granát trošičku pohitoval. Jo, máme tadyhle nejnižší ping z našeho týmu. A nevím, připadá mi to takový, nevím, trošku zasekaný. Těžko říct, čím to je, jestli nějaký server, který není úplně
v nejlepší kvalitě, nevím. Tak, vezmu bombu. Každopádně, dokud to takhle jde, nebudu si stěžovat. A v těch apech. To nevím, co to teďka zbylo. Ale rozhodně... Nevím, těžko říct, kdo koho tam dostal. Každopádně se mi zdálo, že normálně to cinkalo o helmu teďka. Teďka to asi nezjistím, protože nevím, kolika hitech jsem ho zabil. Měli bychom jít co nejrychleji to Ačko, doufám, že tady nikdo... Ano. Mám celkem strach, že tadyhle půjde někdo do backu. Pane Spit. Možná by ho tam tadyhle v oranžově mohl sejmout. Teďka otázka, kde je poslední. Short. No a to byl zase moly za všechny prachy. Apps, maybe. Good job. Thank you. No, tohle to rozhodně nebyl good job, protože to, co jsem tam předvedl, to bylo šílený. It's so annoying, man. Some grenades that you can do on CS:GO here just like bounce back. Yes. Jo, je to možný, no, že některé ty granáty, které šly hodit. CS:GO tadyhle jako reagují trošku jinak a nejdou. Ale to pravděpodobně tohle to byla moje chyba, protože to já jsem to tam vážně házel jak totální noob. Nice shot. Here one. Nevím, jestli to ještě píkne, kruci, tamhle je někdo. Dejte. Užívejte si tadyhle nějaký granátky. Jo, tadyhle už radši nejdu. One short. A je bomb. Když mám tu bombu, tak bych měl jít. Ještě někdo tadyhle? One pit, I think, careful. Ne, tohle to bude poslední. Na Ačku, ten jeden je na tom Bčku pořád, podle mě. Někde tadyhle by měl být, si myslím. Aha, už tadyhle je na close. Chtěl si tadyhle uniknout, ale tohle to ti nevyšlo, rozhodně ne teďka. Tak, nakoupíme granáty, mají tady všichni nákup, vypadá to, že ano. Tak, 7-1, to se celkem dá. I když nevím, no, kruci, to se tak, já nevím, tak divně trhá teďka, že nevím, nehraje se mi úplně nejlíp, co si budem. Molotov tady hodí za nás teammate. Nice, good job. Vidíme, jestli tam píkne ještě někdo. Tadyhle nic. Já tady možná hodím, jo, tadyhle už jsou ty sudy. Nějaký ten smoke, i když nevím, jestli tenhle ten vyšel. No, tak tohle to bylo teda zase smoke. Nice. Jeden je dole, já tady mám, ne, nemám bombu, naštěstí. Jo, tohle byl zase výborný flash. Tak, bombu máme. Tak, někdo back, kdyby náhodou, radši to mrknem, ne. Tadyhle vzadu nikdo.
Takže by mohli být jedině někde zde. Ne? Těžko říct, co tadyhle teďka plánujou, možná někde saveujou. Jo, vypadá to, že se rozhodli saveovat na Ačku a jeden tadyhle běžel B. Dobře, dobře. Tak, I drop you yellow. Yellow, I dropped you, you can sell that P90. Andrew is okay. No, vypadá to, že týpek asi to prodávat nebude. Tak to tadyhle vezmem. Tak. Tadyhle máte jeden molly. Nevím, kde teďka přesně by se měli nacházet. One is here, be careful. Tak to bylo zase něco. Nice, one is mid. Nevím, jestli tady nepíkne ještě někdo. Já mám tu blbou bombu zase. Nice. I go second mid, wait. More pushing banana. Aha, fuck me. Sorry, mate. Get off T-ramp, second mid somewhere. Tohle to nebude jednoduchý. Kde tadyhle jsou oba? Škoda. Sorry, man. Tohle to šlo zahrát rozhodně, ale ne tak, jak jsem to zahrál já. So sad, man. They don't peek mid anymore. Maybe this time they have AWP now. Yep. Pravděpodobně teď budou mít nějaký to vypo, takže nevím no, co tadyhle udělat. Možná tady chvíli počkáme. Jej. Jeden je dole, to je pozitivní. Purple, like, you stand in front of my crosshair, man. Nice. Vypadá to, že to tu zatím modrej pořešil krásně. Když tam něco píšou do chatu. Rově pro mě dost nerví. Info? Tak oranžový je taky pěkně zničený teď. Žlutej taky, co to bylo, on byl nade mnou, sakra. Hezky mi skočil na hlavu. Oh, tohle byla taky škoda. Kruci, takový unlucky kola teďka. Such unlucky round. Yeah, whatever. Happens. No, někdy to prostě nevíde úplně podle plánu. Tak vidíme, co tady ještě vymyslí náš oranžovej. Těžko říct, jestli mu tadyhle ještě něco vyjde. To on byl vážně nade mnou. Normálně tam na mě skočil, hodil mi takovou asasinačku. Behind you, no time. Or, vypadá to, že nad ním. He was about you. Škoda no. Tak. Maybe a quick rush B. They won't expect. I don't know. Yeah, we should. We can try. I have a Mac 10. Go, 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 I have Galil. Nothing special. Don't stop. Tak, zkusíme tadyhle rychle vyběhnout. Nice. Yes. Tohle to tady plantnu. Vidím tadyhle ještě jeden flash, flashing. Vypadá to, že tadyhle nikdo. Zadušel jeden, takže zbytek půjde pravděpodobně někde tadyhle. Last has AVP.
Tak, ale tohle by mělo být naše, doufám. Nice. Už jak tam cinkla ta hlava, bylo celkem jako zřejmý, že tohle to dáme. Tenhle ten týpek má fakt hezký nožík, škoda, že teďka ho neuvidíme v plný kráse. Tak. Stojíme tadyhle hezky uprostřed. A je zde technická pauza. No, technická pauza je pryč. One more. Nice, go back up, back up. He's, I don't know, he's stacked, maybe. He got a bomb. Nice. He got bombed up, yes. Našího máme, one is ramp. To teď tady píkne zrovna. Sorry, sorry. Mí se úplně tolik nesoustředím. A vypadá to, že nás tadyhle trošičku rozstřílel, no. Dude, what the fuck? Can I hit him once, please? Unlucky. He's very low, he's low. Was it low HP? No. Doufám, že to dají tady naši. Where do you see the damage done now? Banana. Nice. Parada. You know, in CS, when so you died or like you see so how much damage you did. It's actually after round under your profile picture. Ah, okay. Thanks. I was so confused, man. Let's go, fellas. At the beginning, I was confused as well. Zkusíme hodit granát na banán, potom tam hnedka mrsknu flash a zkusím píknout, uvidíme, tak to asi úplně nevyšlo. A nevím, jsem se zase zasek. One is here. Můžeme zkusit takhle trošku nahitovat naše enemy. Nice. On dead. Nejlepší jeden tadyhle, he's low HP. Dobrý, já už asi vyběhnu, jestli to nestihne dřív oranžovej, ale oranžovej ho možná dohoní do okola. Tak jako tak, toho bychom měli pořešenýho. I will flash banana so you can just peek from wall. Just go to wall and peek. Yep. No. No one here. They are ramp. Vypadá to, že ten tam bude píkovat pořád. A jeden si myslel, že byl možná schovaný ve smouku, ale to se dost mýlil. Second mid. Těžko říct, že jsou ty ostatní, hele, můžou být ještě tadyhle někde na mostě. Ale vypadá to, že šli tadyhle upy. Aha, last is here. Skvělý. Well played. Nice knife. No. Thanks. Tak, vezmeme Vipo. A zkusíme možná píknout mid. Skin club. You know that side? Aha, yeah. Budeme tadyhle. A bit lucky. Nice. Vypadá to, že týpek vytočil pravděpodobně. Tak, píkneme tady mid. I can flash banana again.
Yeah, I'm on A actually right now. One more. Nevím, já se tady hlásil, hodím jeden flash. Ale byl asi jenom mrtvej tamhle vzadu. Jo. Můžeme tady vyzkoušet jenom takhle granát, jestli náhodou tu někdo nepíkne. Tadyhle už nic. Těžko říct, kde jsou teďka. Ale pořád by bylo dobrý to trošku hlídat. Second mid one. Můžu to tady zkusit píknout hezky z okna. Jednoho máme. Teďka jenom zjistit, kde je poslední. Tohle očividně ne. Možná bude někde tadyhle ještě. Tieps. Jo, zase mic. Ale nakonec to padlo. Nice. Well bang. Tak jo. GG guys. GG, thanks for game. Nakonec bychom to měli. Takže doufám, že se vám tady tahle ta epizodka líbila. Pokud ano, budu moc rád, když dáte like, popřípadě zdrcháte na mým kanále odběr a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.